Dalších pár dnů v cyklistické sezóně 2026 uplynulo a je tu tak i další díl podcastu Roadcast s Terezou Šabó-Neumann. Mé jméno je Petr Zedník a vítám tu i Terku. Terko, ahoj. Ahoj, všechny vás zdravím. Po nějaké době se opět slyšíme a tentokrát se slyšíme i s Kristýnou Zemanovou, která přijala naše pozvání. Všichni určitě dobře víte, medailistka z mistrovství světa v cyklokrosu, několikanásobná mistryně České republiky v cyklokrosu a nyní i výborná závodnice na silnici v dresu VIP Cycling týmu. Kristýno, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. No, rovnou můžeme přejít vlastně na ten rozhovor, protože já jsem tady zmínil spoustu tvých úspěchů, ale já jsem se dočetl, že tobě je vlastně pouze 22 let, to je neuvěřitelné, co to vlastně pro tebe znamená v takhle mladém věku už tolik úspěchů mít na tom svém kontě. Tak je to samozřejmě ohromně uspokojující vědět, že vlastně všechny cíle, co jsem si dávala jako malá, mám splněný, ale pořád je to převážně, nebo ty světové medaile nebo evropská, tak jsou v kategorii do 23 let, takže já bych ještě ráda se pokusila aspoň získat nějakou v té elitní kategorii, která je přece jenom nejprestižnější, ale takhle, když je mám pověšený na zdi, tak to samozřejmě vypadá hezky a nikdo se neptá, jaká je to kategorie, takže jsem samozřejmě strašně ráda, že se mi to povedlo, ale jak se říká, s jídlem roste chuť. Takže máš všechny, promiň? Takže jenom doptám, všechny medaile teda máš takhle doma hezky někde vystavený, jo? Máš nějaký místečko pro ně? Jo, mám na stěně tady takový držák ještě se svým jménem a s takovým citátem, takže mám tam ty nejcennější, to mám pověšený. To je pěkný. Ale štíš to každý den, nebo? Tak samozřejmě není hezký, když je na nich prach, takže vždycky je tak trošku opráším, abych viděla, jakou barvu mají a nezapadly tady do nějakého nepořádku. No, ono totiž čím víc medailí bude, tím víc budeš muset uklízet, víš, to je taky takový dvousečný. Tak tohleto uklízení by mi vůbec nevadilo. Super, já bych se odpíchl právě od toho cyklokrosu, protože to je vlastně možná gro té tvé kariéry zatím. Tak jaký teďka ta disciplína, jaká je pro tebe víc? Je to ten cyklokros furt, nebo teď ta silnice třeba? Určitě ten cyklokros, ten asi vždycky bude, protože je to taková moje srdeční záležitost a zatím si pořád nedovedu představit, že bych ho nedělala nebo že bych měla třeba omezit ten cyklokros a jít víc na silnici, takže určitě pro mě je to pořád priorita a myslím si, že to taky zůstane, protože mě na tom baví, jak je to takový pestrý a kloubím tam vlastně i to běhání s tím kolem dohromady, což jsou moje dva nejoblíbenější sporty, takže v tomhle to mám pocit, že jsem se trošku našla. A teďka jsi měla šanci vlastně teďka trošku možná přeskočíme na další otázku, ale na Tour de Feminin si měla šanci vlastně okusit trošku víc tu silniční cyklistiku a dařilo se ti tam, tak nebylo to něco, co tě třeba trošku nalomilo? Nenavnadilo tě to na další silniční závody? Určitě jo, určitě mám jako větší chuť do těch silničních závodů, mě to baví a i tím, že mám už nějaký tým, který se té silnici trošku věnuje, tak to zázemí samozřejmě je něco jiného než v těch letech předtím, takže mi ta silnice dává mnohem větší smysl a i ty závody, které jezdíme, tak mě určitě baví víc než předtím, takže jak říkám, pořád jako to není na to, že bych se chtěla přesunout na silnici, ale rozhodně jako vím, že se bez ní neobejdu a ty závody mě baví asi víc než ty roky zpátky. No ale přece jenom, když byla malá a začínala, tak proč jsi vybrala ten cyklokros teda? Asi právě kvůli tomu, jednak kvůli tomu počasí, protože já mám ráda, když je chladnějc a ani mi nevadí déšť, takže to si myslím, že byla jedna z těch věcí, která se mi na tom líbila, že to je opravdu za každého počasí a asi úplně nejhlavnější faktor byl to, že já se kamarádím s Vandou Dlaskovou, což je dcera bývalého reprezentanta Petra Dlaska a ten mě k tomu tak nějak přivedl. Vlastně i první kolo mi sehnal on a ty základy mi dával, takže mě to tak nějak zašlo bavit a ten cyklokros mi tak přirostl k srdci, že jsem u toho prostě zůstala až do teďka. Takže máš ráda blato víc, než když je sucho na cyklokrose nebo když je zmrzlá trať, jo? Určitě no, to bláto je takový, mně to přijde tak, jak to mám říct, aby to bylo slušné, no je to prostě pro takový, jo. A to se mi na tom vlastně líbí, když pak jako člověk přijde opravdu špinavý, tak mám pocit, že ten závod byl fakt jako dobrý a atraktivní, takže to byl ten pravý cyklokros. Přesně tak. No, Terka vlastně moc dobře ví, jaký to je kombinovat trošku dvě disciplíny.
Tak v čem třeba je to výhoda, když závodnice podle tebe kombinuje těch disciplín víc, že to není třeba jenom o silnici nebo třeba jenom o cyklokrosu? Tak myslím si, že zrovna třeba tyhle ty disciplíny se krásně doplňují v tom, že cítím v tom cyklokrose potom, že z té silnice mám tah, samozřejmě vytrvalost. A zase naopak, když si třeba vezmu, jedeme nějakou techničtější trať na silnici, je tam hodně zatáček, nějaký sjezdy, tak vidím, že z toho cyklokrosu prostě tu techniku nějakou mám, že třeba do těch zatáček dokážu najet trošku jinak než ty holky. Takže myslím si, že ty disciplíny obě dvě se jako krásně doplňují a člověk prostě, když se přes léto rozzávodí, tak potom na podzim ten rytmus má a nemusí to potom lovit někde, protože ten cyklokros je strašně intenzivní a tam, když ten základ nemáte, tak to prostě není z čeho brát. To jako není věc, kterou vybuduju za měsíc. To je dlouhodobá záležitost a ta silnice mi to právě umožní. A je tam zase naopak něco, co jsi cítila, když jsi začala závodit na silnici, nebo teďka už máš nějaký závody za sebou, co třeba ti přišlo, že ses od těch prvních závodů na silnici třeba poteď v tom jako nejvíc posunula, třeba v nějaký jízdě v pelotonu nebo v něčem takovým? Bylo tam pro tebe něco takového náročnějšího? Jo, určitě ta jízda v tom pelotonu, na to já nebyla úplně zvyklá, protože většinu tréninku jsem jezdila sama, takže tu skupinu jsem neměla, a když pak kolem mě jede hodně holek, tak jsem samozřejmě byla taková, že trošku jsem se bála, měla jsem nějaký respekt z toho, jak jsme blízko u sebe v těch rychlostech, takže to samozřejmě časem zlepšilo, ale teďka třeba chci říct, že po tom pádu na Orloví, tak jsem zase trošku ten strach měla, takže na Femině jsem se musela v té první etapě trošku dostat zpátky do toho pocitu, že se mi vlastně nic nestane a trošku to tam překonávat nějaký respekt zase z toho balíku, ale určitě jako vnímám, že se tohleto zlepšilo od těch let, co na té silnici jako jezdím, tak je to teďka určitě lepší. Jak když jsem, když jsem já jezdila i bajky, tak já jsem strašně nerada na to měla ty starty prostě, že to mi přišlo jakože masakr. A na tom cyklokrosu vždycky, když se na to koukáme a vidím tam prostě rovinka za 70 až 100 metrů, je tam prostě ostrá zatáčka doprava do bahna a už je to úzký, takže třeba to vlastně pro tebe bude dobrý trénink a ještě to využiješ potom v cyklokrosové sezóně, nějaký lokty. No, já doufám právě, ale jako docela se mi to osvědčilo, no, že opravdu z té silnice potom člověk v tom cyklokrose si tu pozici umí udělat, no. Ale kdy je tam opravdu málo času, že fakt je to hnedka do terénu a ten start potom v tom krose může být, neříkám, že vždycky, ale ve většině závodu jako je klíčové, že když to pak jako cukne ta první skupinka, tak když vidím, jak je to vyrovnaný, tak člověk pak třeba nemá, nebo já třeba za sebe můžu říct, že nemám zase tak skvělou výkonnost, abych si prostě mohla dovolit nějakou chybu hnedka na startu, protože pak už tam nerozkočím. Tam člověk musí být hned. Mně zase v tom porovnání cyklokrosu a silnice přijde, že tím, že ty závody v cyklokrosu jsou kratší, takový jedete fakt většinu času na plný plyn, tak může tohle vlastně i pomoct na té silnici, že jsi třeba výbušnější závodnice než ostatní, i když teda tobě se daří výborně v kopcích? Myslím si, že ta intenzita krosová se taky v té silnici určitě jako dá uplatnit a třeba i na sobě jako cítím to, že mi vyhovují takový ty opakovaný nástupy, že, což je přesně to, že dojedu do zatáčky, zpomalím, za ní se rozjedu, tak tohleto na té silnici taky vnímám, že s tím úplně problém nemám. A co mě teďka těší, tak jsou ty kopce, to na to, že nemám jako vrchařskou postavu a nikdy jsem neměla, tak v těch kopcích se necítím úplně špatně, takže to mě třeba i konkrétně na tom Tour de Feminin těšilo, že jsem tam vůbec bojovala o puntíkovaný dres, protože to já jsem si asi ani nikdy nepředstavovala, že bych o to zrovna já mohla bojovat. No, ty zmínila v souvislosti s tím cyklokrosem to, že máš radši to chladnější počasí, ale vy jezdíte kolikrát je okolo nuly, ty teploty, tak připravuješ se na to nějak před tou sezónou, nebo jak tohle vůbec chodí? Na tu zimu se úplně připravit nedá, to není třeba jako v létě, že by člověk zařadil nějaký trénink a podobně, takže na tu zimu si člověk prostě musí zvyknout a udržovat to tělo pořád v teple různýma hřejivkama nebo nějakýma třeba hřejivema polštářkama, to pak i já jsem používala, když si třeba vzpomenu na mistrovství republiky v Ostravě, kde fakt byla zima, tam bylo asi -10 nebo nevím kolik, tak to už jako bylo opravdu hodně, takže jsem měla v tretrách i v rukavicích normálně hřejivý polštářky z Decathlonu, prostě aby mi nebyla zima. Takže to je asi o zvyku, no. Člověk prostě, když v tom pak trénujete, tak si myslím, že ten závod jako člověk dá a vlastně už i ta hlava je na to potom zvyklá, no.
Terko, možná otázka na tebe. Závodila jsi někdy v teplotách pod 10 stupňů Celsia, jako když žiješ ve Španělsku? Jo, já jsem jela jednou etapu na Grácii a nám jako sněžilo regulérně. Dokonce jsme nejeli ani na pustevny, protože tam napadl sníh. Takže my jsme si jako zažili tohle. A myslím, že nejsem si úplně jistá, že bylo okolo 0, no. Takže zažila jsem to a já to opravdu nevyhledávám. Já jsem naprostý opak. Teď dneska jsme měli v Gironě 36 stupňů a se konečně cítím, že to je moje jako teplota ideální. Tak už se těším, že zítra vyjedu na kolo, že jako teďka mám takovou ideální teplotu. Kristina by se roztopila. To já bych umřela. Já už tady umírám teďka doma, tady bylo 33 to víkendu a já jsem byla úplně mrtvá už z toho, takže já už se zase těším na podzim. No, ono vlastně právě na podzim to všechno vypukne zase, cyklokros. Tak ty nemáš teda nějakou ten off-season nebo něco? Jak to vlastně tady tohle řešíš? Já mám většinou volno hnedka po cyklokrosové sezóně a mám to teda tak, že já nedojíždím celou cyklokrosovou sezónu právě kvůli silnici potom a hlavně teda kvůli etapovým závodům právě jako je Orlova a Tour de Feminin. Abych byla schopná se na ně trošku připravit, tak mívám volno většinou únor a pak mám 2 měsíce na nějaké najíždění, na nějakou přípravu a začínám závodit, takže já to volno mívám takhle v tom únoru a potom většinou ještě si dávám třeba týden takovej volnější někdy v létě, nějaký moře nebo prostě takovej odpočinkovější týden, ale to je spíš jako pro hlavu úleva než pro tělo. A je tam nějaký problém v tom vlastně přechodu, teda když je to takhle z té silnice třeba během 2 týdnů na cyklokros, tak vnímáš pak, že si musíš zase zvykat? Určitě, no, tam je vždycky hrozný, i ty první tréninky krosový jsou vždycky strašný. Tam, jak člověk na tom nesedí třeba půl roku, tak ne, že to zapomene, ale nemá to tolik v ruce, takže to vždycky cítím strašně prkeně, než prostě naskočím, seskočím, trvá to strašnou dobu, kolo se mi blbě ber na rameno, pak mě to rameno bolí, takže vždycky ty první tréninky jsou fakt jako čistě o technice a je to hrozný utrpení, než mám zase takový ten pocit z toho, že ten cyklokros trošku umím. A v tomhle tam je jako víc fajn ten přechod po tom cyklokrosu na silnici, to je bez problému. Tam si na to sednu a člověk nemusí nic řešit. A ty jsi teďka vlastně i mistryně republiky na gravelu, že? Pokud se napletu. A je to vlastně něco, co ten gravel ti do toho trošku jako pomáhá, že vlastně tam jsou ty závody během ty letní sezóny občas, vlastně to mistrovství republiky, myslím někdy v srpnu nebo tak nějak, pokud se napletu, tak je to třeba takový trošku přechodnej krok? Taky je to hlavně super, že si vyplním třeba ty závodní pauzy, protože přece jenom těch závodů silničních jako nejezdíme tolik, nemáme každý víkend něco, takže když potom je nějaká další pauza, tak si skočím na gravel, což je takový skloubení, vlastně je to něco mezi tou silnicí a tím cyklokrosem, že takový maraton jako na cyklokrosovém kole. Takže taky se mi na tom jako líbí to, že člověk získá tah, protože většinou my třeba jezdíme i s chlapama dohromady, tak tam se pak dostanu třeba na hodnoty, na kterých se při závodech tady s holkama nedostanu. Takže to vnímám jako super trénink a i potom z hlediska toho, že já to jezdím na cyklokrosovém kole, já nemám gravelový, takže i právě už nějaký to seznámení zase zpátky s tou kroskou, tak je to takový vlastně pro tu silnici i pro ten cyklokros je to dobrý. Takže ten gravel ten mě baví, tam jako taky ráda si na to odskočím a pár závodů taky v plánu letos mám. No, celkově jak ta technika je rozhodující, ať už v tom cyklokrose nebo konec konců i v tom gravelu? No, na tom gravelu ani tolik ne, tam je to spíš o nějaký vytrvalosti taky a o tom tahu hodně, o síle, takže tom si myslím, že to je spíš jako víc to vychází z těch silničních tréninků, kdežto v tom cyklokrosu tam ta technika je nesmírně důležitá, tam člověk může mít jako super výkonnost, ale když pak ztrácí v technice, tak to prostě na výkon jako neuhraje, tam je potřeba prostě umět obojí a obojímu se věnovat. No, my tady teďka v Gironě, můžu? My tady máme jako v Gironě teďka strašně jako velký boom, že jo, s gravelem, a teďka je to celosvětové, prostě začíná být strašně oblíbený. A láká tě třeba vyzkoušet nějaký tady větší jako gravelový závody, nebo jsi zatím tak jako to mít jenom takovej doplněk k tomu všemu?
Já už jsem teda zkoušela světovou sérii na gravelu, ale to bylo v Německu. O Gironě jsem slyšela spoustu věcí a všichni to strašně chválej a vím, že se tam jezdí i gravelový závody, takže kdyby se mi poštěstilo se tam nějak dostat, tak bych se to určitě ráda zkusila, protože vídávám fotky i videa a slýchávám samou chválu, takže mě to určitě lákalo. A chtěla bych si zkusit i teďka taky máme tady za 14 dní, nebo vlastně za týden už světovou sérii nedaleko od nás, takže to bych si ráda zkusila, jak by mi chutnal horský závod na gravelu. No, já jsem se chtěl dotknout trošku těch tvých úspěchů vlastně na tom mistrovství světa, protože tam asi měla skvělou techniku a výbornou výkonnost, jak jsi to tak zmiňovala. Tak vzpomínáš si, že už jsou to 2, respektive 3 roky, pokud si to správně pamatuju, tak vzpomínáš si vlastně na ty závody nějak? Je tam vlastně vůbec prostor na to teďka třeba, jak seš fakt v zápřahu jako zazpomínat na ty závody? Jo, ráda na to vzpomínám. I kolikrát si to třeba naši pouštějí, tak se podíváme na to ještě takhle zpětně, nebo když pak na ty místa, kde jsem ty medaile získala, přijedu, tak samozřejmě se mi to vrací. Takže jsou to strašně hezký vzpomínky a říkám, ráda bych si ještě oživila nějakýma dalšíma medailema, no, ale nechci být živá jenom z nějakých vzpomínek, ale si myslím, že ty pocity jako bezprostředně po tom dojezdu, ať už tenkrát v Hochrajda nebo v Táboře, tak to už jako nezapomenu. Z toho mám hustý kůži do teďka. A bylo to pro tebe i vlastně jako mladou závodnici mít medaily prostě doma, před domácím publikem už tehdy jako něco nepředstavitelného? To bylo naprosto neuvěřitelné. Já jsem na základě těch závodů, který jsem objela, tak jsem, nechci říct, že věděla, to je asi jako špatný výraz, ale věděla jsem, že o ní můžu bojovat. A to, že se mi to potom povedlo a když se vzpomenu na tu atmosféru a celkově na to prostředí, prostě na ten závod, na to, co bylo před závodem, na to, jak byli všichni nervózní, jak naši byli nervózní, tak je to takový strašně hezký a ještě pořád je to takový vzrušující pocit prostě mít tu medaili a stát na tom pódiu a vidět tu plnou tribunu těch diváků, jak vám tleskají. To bylo opravdu asi jako nejhezčí den v mém životě, ten tábor. No, ještě by mě zajímalo teda, je to nějaká motivace pro tebe zároveň v těch těžkých momentech třeba, protože v životě každého sportovce asi jsou i ty horší momenty, tak právě ty vzpomínky na to, že už jednou dokázala prostě uspět na té světové úrovni, tak je to nějaká motivace dál? Určitě jo, určitě. A teďka jsem se to vlastně i prožívala vlastně v zimě, kdy ta předešlá cyklokrosová sezona, myslím v roce 24-25 nebyla úplně dobrá a už to bylo na takové hranici, že jsem si říkala, má cenu to ještě dělat, vrátím se vůbec. Tak když jsem potom zašla jezdit zpátky do Belgie na světový poháry nebo do Holandska a zašla jsem mít zase nějaký úspěchy a viděla jsem, jak ty lidi reagujou, ať už tam utratí nebo pak na sociálních sítích, jak mi píšou, jak se na to koukají v televizi a i třeba známí tady nebo učitelé mi psali strašně moc lidí, tak jsem si říkala, jo, tak to je přesně ten důvod, proč já to dělám a proč mě to baví, takže určitě je to obrovská motivace tohleto. Jednak vzpomínat si na ty velký úspěchy, ale i na to, když pak stojím na pódiu, třeba na svěťáku, jako teďka naposledy se mi povedlo, tak to je taky obrovský úspěch toho Hochrajde. Teďka ten světový pohár, to vnímám skoro stejně jako ten tábor. Jo, to opravdu jako pódium v elitě. Sice tam nebyli všichni, ale na to se jako historie neptá, takže pro mě prostě pódium v elitě splněný sen. Máš nějakou otázku, Terko, abych ti do toho neskočil? Ne, v pohodě. Jestli máš něco, Určitě, protože mě by zajímalo trošku obšírněji, jednak v cyklokrose, ale i na silnici, protože přece jenom už tam seš jako druhou sezónu, jakože fakt i silničářka. Tak trošku by mě zajímalo, jak vnímáš to, kam se celkově ten sport vyvíjí, protože ženský peloton je vlastně čím dál tím nabušenější, možná se ženská cyklistika vyvíjí rychleji než ta mužská, tak jak se vlastně ty díváš na to jako člověk, který přišel třeba na tu silnici ještě nedávno? Mě to strašně překvapuje, jak rychle to jde dopředu a jak rychle ta ženská cyklistika roste. Já si pamatuju nepamatuju si doby, kdy cyklokros ženský, ještě třeba cyklokros ženský nejezdili, ale vím, že
když jsme se chodili koukat, tak jich tam bylo 5. Teďka, když vidím, jaký je startovní pole na cyklokrosovém světovém poháru, tak to je neskutečný. A to stejně ta silnice, jo. Ty závody dneska už pro ty ženský jsou stejný závody jako pro ty chlapy. Co se týká třeba nějakých vzdáleností, tak to vůbec jako porovnávat třeba český závody se světovými, to vůbec nemá smysl jako rozebírat. A strašně se mi líbí, jak to opravdu jako jde dopředu, jak ty ženský i sami třeba bojujou za to mít ty podmínky stejný jako ty chlapy. Jo, takže tohleto, mně se to strašně líbí a jsem vlastně ráda, že jsem toho součástí, že můžu taky v této době jezdit a závodit. Samotný Viv Cycling Team je vlastně takovým bojovníkem za to v Česku. Tak vnímala jsi to už předtím, než jste se domluvili nějak na té spolupráci, že vlastně i ten samotný tým nějak přispěje k tomu, aby ta česká ženská cyklistika šla nahoru? Jo, to určitě. Já když si vzpomínám na nějaký první doslech, co jsem slyšela o tom, že jako vzniká nějaký český tým čistě ženský, tak jsem si říkala, jo, tak super, tak tady bude mít Dukla konkurenci, to jsem ještě vůbec netušila, že toho třeba budu součástí. Takže ta myšlenka od začátku se mi líbila, myslím si, že je to potřeba tady mít nějaký týmy, tady opravdu je jako jeden tým pro ženský a nic víc. Takže ta myšlenka toho vzniku a celý to, co je kolem VIFu, tak se mi líbilo a bavilo mě to. Takže za to jsem ráda, že se tady rozhodli chlapi do toho jít a takhle pomoct holkám tady. Já mám teďka otázku, jo, protože na mě otázku všichni posluchači, kdo nás bedlivě poslouchají, budou už vědět moji odpověď. Ale Kristýno, přijde ti ženská nebo mužská cyklistika zajímavější aktuálně? Aktuálně ženská. Že? Konečně mám na to všichni, na své straně. Děkuju. Mě právě když ještě tady ty jsi měla otázku, tak já bych zůstal ještě u tebe a já bych ti rád položil otázku. Jak jsi vnímala ty vznik Viv Cycling Teamu? Jestli jsi to jako nějak zaznamenala vůbec ten krok pro to a co jsi na to říkala třeba? Jo, já si myslím, že jsem to viděla na začátku strašně podobně jako Kristýna, že prostě super, že tady bude další ženský tým, přesně i kvůli tomu, že už budou ty týmy 2, takže už tady bude nějaká konkurence, což by mělo tlačit oba dva ty týmy, se snažit být lepší a lepší, protože prostě ten nejlepší tým v Česku, i přesto, že je to malý rybníček, furt je to jako nějaká nálepka, nějaká prestiž a měli by se to snažit samozřejmě toho dosáhnout. A myslím si, že zatím všechno, co okolo toho týmu, jak se jim daří, teprve vlastně druhá sezóna a ten tým vypadá jako super. Vidím, že se každý rok vlastně snaží posouvat a i teďka, jak závodí na těch závodech, i co slyším třeba feedbacky jako od ostatních holek, že ten tým opravdu závodí jako tým, tak to si myslím, že je něco, co ta ženská cyklistika v Česku strašně potřebuje. Super, že budeme mít takovej tým u nás a doufejme, že se jim podaří posunout třeba i někam dál. Super. No, mě by zajímalo zase u Kristýny, že protože ty jsi předtím závodila vlastně za malej tým de facto a teď najednou přejdeš do takového projektu, který už teďka má vlastně celkem velkou flotilu aut, to zázemí je velký na český poměry, tak jak velký skok a možná i šok to pro tebe byl? Byla to opravdu velká změna, já jsem vlastně nebyla zvyklá na téměř nic, já jsem po závodech jezdila s tátou, což teda primárně jezdíme jako pořád, ale teď už mě tam táta na tu silnici jenom odveze a je tam tým, který se postará. Takže tady v tom to byla velká změna a i v tom fungování samozřejmě. Dřív jsme byli 3 holky a nikdy jsme si nějak extra nepomáhali, protože jsme na tom třeba i výkonnostně byli každá trošku jinak a jeli jsme si každá na sebe, takže tady když jsem tenkrát vlastně letěla na Malorku za ostatníma holkama a neznala jsem vlastně skoro nikoho, tak ve mně byla fakt malá dušička, říkala jsem si to, co tam budu dělat, jak to bude vypadat, jak si sednem, nebo prostě jak se snese tolik holek najednou. A obrovský mě to překvapilo, jak jsme fungovali a jak fungujeme teď. A i jak jsme vyrostli, je vidět, jako že ta změna nějaká tam proběhla, že jsme takový možná sebevědomější na těch závodech a myslím si, že jsem se i té změně dokázala asi trošku přizpůsobit. Samozřejmě jako vnímám pořád, že bych mohla být trošku víc týmový hráč
Ale jako když to srovnám třeba s tím, co bylo před rokem, tak jsem se hodně toho naučila a myslím si, že to takhle jako funguje mnohem líp než tenkrát. Terka mlčí, můžu se zeptat na další otázku? Mě by zajímalo právě na ten kolektiv, tak je vás tam, jestli správně počítám, 10 teď v tom jakoby A týmu de facto? Tak, no, já myslím, že s juniorka má 12, ale bych nekycala. No, v pohodě, no prostě je to velká... My jak se nepotkáváme, tak já vlastně ani nevím. No je to velká parta holek, tak je jako fakt ty vztahy jsou tam jako v pohodě, nebo daří se vám to nějak držet jako na té přátelské úrovni, protože ono přece jenom, když se něco například nepovede, Terka to zná UAE moc dobře, víme, co předvedli třeba v Austrálii na závodech, tak tam můžou nějaké třecí plochy tam vzniknout, tak jak se vám to daří držet? Já bych řekla, že asi v pohodě, jako na to, že tam jsme opravdu samý holky a že někdy ženský kolektiv je trošku takový zlo, tak si myslím, že jako nenastalo úplně nějaká krize nebo nějaká velká hádka, že bychom se neshodli, nebavili. Myslím si, že tohle to jako zvládáme celkem dobře. Samozřejmě jsou tam nějaké okamžiky, kdy si třeba musíme něco vyříkat, ale jako zatím se nestalo nic velkého, takže za mě jako je to takový pohodový tohleto. Zároveň teda vás ale jako sportovní ředitele vedou 2 chlapy, což mně třeba osobně přijde celkem vtipné, Tomáš Konečný a Vojtěch Řepa. Tak jak ten vztah vlastně k ním vypadá z vašeho pohledu, nebo spíš jejich vztah k vám, jak to vypadá? Já bych řekla, že převážně je tam jako oboustranný respekt, ale zároveň si ze sebe dokážeme, nebo my se teda víc potkáváme nebo já konkrétně jako víc s Vojtou Řepou. Víc závodů jsem objela s ním a já bych řekla, že on je na jednu stranu pro nás autorita, ale na druhou stranu je to pro nás takový parťák. Takže mě třeba spolupráce s Vojtou ohromně baví. Jako jemu člověk může opravdu říct cokoliv a on zároveň pobaví, podrží jako kámoš, ale dá i nějakou radu, dokáže třeba člověka nějakým způsobem nasměrovat, takže opravdu jako dokáže fungovat takhle na obě strany a myslím si, že s náma s holkama jako umí celkem komunikovat, že se snaží nám porozumět. To je super. No, tedy jaký ty třeba poznala a potkala sportovní ředitele? Hodně různorodý. Jako vlastně těch sportovních ředitelů bylo docela dost, který jsem potkala, protože přece v těch týmech se to docela obměňovalo, ale vlastně jo, jako ve většině případů prostě strašně často jsou lidi z toho sportu, co prostě většinou byli bývalí závodníci, málo kdy se stane, že vlastně si myslím, že se to ani nestane upřímně, že by tam někdo přišel úplně jako wow, líbí se mi v televizi, co dělá sportovní ředitel, budu sportovní ředitel, takže většinou jsou to jako lidi, co mají ten background té cyklistiky a jsou na to tak jako naladění, takže si myslím, že tam není úplně problém, no. A nemáš nějakou zajímavou historku z natáčení, jo? Jo, mám. Tak jsem s ní. Měli jsme sportovní ředitelku, která přišla z mužského týmu. Žena. Přišla z mužského týmu a říkala nám první závody v Belgii do rádia come on boys, come on. A tak jsem za ní přišla tak jako decentně po závodě jsem jí přišla říct, že jako je to OK, že jako já chápu, že jako ten adrenalin a prostě ta vášeň tam jako je, ale že by bylo dobrý, že nejsme jako kluci, no. Tak to bylo takový asi jako moje taková jedna z nejvtipnějších příhod, co jsem měla se sportovníma ředitelem, a když to tak jako vezmu z mužského ženského týmu, no. Tohle se asi ve VIFu nestalo, ne? No, naštěstí ne, tam naštěstí vědí, že jsme holky všichni. A ani nevím, jestli máme nějakou vtipnou příhodu, určitě jo, ale takhle se nevzpomínám. No, ono většina se asi nedá ani publikovat, předpokládám. No, to je další věc. Super. No, celkově s VIFem vlastně mně osobně přijde, že přišel nějaký trend i sociálních sítí a práce s nima. Přece jenom Kuba Lorenz má ve svém portfoliu i marketingovou firmu, pokud se nepletu. Tak jak ty jako sportovec a vlastně nedávno ještě individuální, tak vnímáš sociální sítě? Já vnímám jako silnou nástroj.
silný nástroj, ale přiznám se, že s nima taky úplně neumím pracovat. Ani mě to moc nebaví, musím říct. Nejsem úplně na sociální sítě dělaná a mám ráda svůj klid, takže já si tak maximálně přizdílím, co je potřeba, nebo když mě o něco někdo požádá, tak samozřejmě to není problém, ale že bych jako vytvářela já sama něco, na to úplně nejsem a i třeba po těch závodech mě píše tolik lidí, že já než na všechno odpovím, tak jsem z toho pak i jako unavená, ale samozřejmě jako v dobrém slova smyslu, já jsem ráda, že ty lidi to se mnou prožívají, že mi napíšou, ale někdy je toho tolik, že jako mi to třeba fakt trvá 14 dní, než odpovím, jo. Takže já mám jako ráda svůj klid a mám ráda, když ten telefon pak můžu taky třeba zahodit a jako vůbec ty sociální sítě neřešit, ale říkám, jako je to silná zbraň, velký nástroj a určitě taky to pomáhá těm týmům, těm lidem růst a nějakým způsobem se zviditelnit. Vy jste teď měli vlastně právě na Tour de Feminin, myslím, nějaký štáb menší, no dokonce vyšlo i video na YouTube ze zákulisí, tak jak vnímáš tady to natáčení? Bylo to pro tebe nějaký výstup z komfortní zóny nebo něco? Ne, vůbec, oni vlastně nás nějakým způsobem neomezovali, my jsme si dělali věc, který potřebujeme, s holkama jsme komunikovali tak, jako komunikujeme, a jenom u toho byla kamera, takže si myslím, že se povedlo jako celkem autenticky opravdu zachytit nějaký náš závodní den a mě to nějak vůbec jako neomezovalo, nevadilo, naopak to bylo celkem příjemný. A ještě co se týče těch sociálních sítí, máš naopak ty nějakého třeba i sportovního influencera nebo celkově prostě sportovce, kterého ráda sleduješ a třeba i vlastně si z něho něco bereš do svýho života? Já ráda sleduju, já jako spoustu cyklistů a cyklistek ráda sleduju, baví mě třeba ty, co tam dávají i něco ze své přípravy, sdílejí třeba ani jako ne nějaký extra detaily, ale třeba ráda sleduju Demi Follering, ta tam má taky hezký příspěvky, hezký fotky z volných dní i z tréninku, do toho třeba nějaký videa ze cvičení a podobně, tak to mě jako baví sledovat a nevím, koho ještě ráda sleduju, Lucindu Brand třeba. Jo, jak fakt těch cyklistů sleduju dost a baví mě ten jejich obsah, protože jsou to lidi, kteří mají stejný zájmy jako já, takže ráda koukám na tyhle ty příspěvky a na tyhle ty videa. Koho sleduje Tereza Chabot-Neumann? Tak já sleduju, tak to hodně. Hodně cyklistů taky jako těžko vyjmenovat. Mě nesleduješ, víš, takže... Tak promiň teda, tak to já nahradím, tak to já hnedka vynahradím, jak skončíme. Dobře. Ale jo, jako přesně mě se strašně baví sledovat ty příspěvky. Teďka mi přijde, že i ta mužská cyklistika, ti dřív byly takový jako hodně jako zpovzdálí. Myslím si, že ty ženy k tomu celkově měly jako větší vztah se prostě jako někde vyfotit na kole a tak. Teďka mi přijde, že už ti kluci, teďka Jack Hike začal sdílet takový svoje mini vlogy, tak ten tam jako občas neskutečně perlí, tak to mě jako baví sledovat. A jo, jako celkově přesně jako Demi asi si myslím, že v té cyklistice je taková nejviditelnější z těch sociálních médií, pak Kaša taky teďka začíná se snažit víc a víc sdílet, takže myslím si, že to je určitě velký aspekt té aktuální cyklistiky nebo sportu celkově. Ještě teda dodám, že mě baví sledovat i Puk Pieterse, to třeba dává, že projížďky tratí třeba z cyklokrosu nebo pak nějaký její dny a dny před závodem a dny závodu, jak to vypadá a tady ty videa, takže to mě taky baví sledovat. A byla se podívat v Novém Městě teda, na horských kolech, když tady byla? Nebyla. Měla jsem trénink, ale byli tam naši a říkali, jako, že atmosféra krásná, závody super, takže měla jsem aspoň takhle zpětnou vazbu od nich. A na horských kolech tě neuvidíme, jo? Už ne, to už je historie velká. Já jsem jezdila dřív jako malá, asi starší žákyně kadetky, ale pak nějak jsem šla na ten cyklokros víc a pochopila jsem, že ta silnice mi k tomu bude asi víc zapadat, no. Se můžeme teda dát na další téma, nebo jestli máš ještě nějakou další otázku? Teďka? Můžeš se ptát. OK. Tak teďka takový téma, co je i mě docela blízký, jak pracuješ třeba takhle s hlavou během té sezóny?
děláš nějakou speciální přípravu, protože přece jenom těch závodů ty máš jako extrémně hodně oproti třeba závodníkům, co se soustředí na jednu disciplínu, tak vlastně tam není ani tolik toho volna. Tak jak vlastně tohle všechno zvládáš? Já se snažím mít takový volnější právě to jaro, léto, že odzávodím si nějakou kvalitní silnici, ale pak taky tam chci mít víkendy nebo třeba i nějaký delší období, kdy si odpočinu a nic neřeším, ale jako konkrétně nespolupracuji třeba s žádným sportovním psychologem, mentálním koučem a podobně, všechno jako si tak nějak dělám sama a nějak jako nemám ani úplně potřebu, že bych jako za někým takhle zašla, nějak jako přijde, že to zvládám celkem dobře. Mě ten cyklokros mě hodně dobíjí v tom, asi v té interakci s těma lidma, to mě na tom jako baví, když vidím, jak jsem vyprávěla, jak ty lidi reagujou a jak mi píšou, tak to je pro mě takový na jednu stranu motivující, povzbuzující, takže ta hlava jako s tímhletím, přijde mi, že to jako na mě působí celkem dobře. A pak samozřejmě spíš dělám nějaký takové věci, jako které mi třeba pomáhají se odreagovat, jo, tak nějaký, ráda třeba chodím na nějaký procházky do přírody, fakt jako si tady sednout někam do louky a prostě jenom koukat, tak to mě jako dokáže strašně nabít. Nebo i třeba ty jiný sporty, ráda plavu, ráda běhám, to mi taky jako tu hlavu celkem vyčistí, uvolní. A ráda chodím do divadla, to je pro mě taky taková jako krásná nějaký relax, odpočinek, takže tohle to jsou takové moje metody na to si vyčistit hlavu a chvíli nic neřešit a zaplať pánbu mi to takhle stačí a pomáhá. To je super. Mimochodem, když takhle ráda plaveš, tak někdy jsem skončila, tak se mě všichni ptali, že strašně často jako cyklistu začne dělat triatlon, že jo, po konci kariéry, tak ty možná budeš takovej ideální adept na to, hele. Mě už to právě tady říkali i naši, že se připravuju na triatlon, no, protože já fakt jako strašně ráda běhám a i to plavání mě baví a teďka právě, jak jsem měla ty úrazy a nějaký stehy, tak jsem plavat nemohla a ještě pořád nemůžu, takže jsem toho nervózní, protože mě to hrozně chybí už. Tak no, snad brzy budeš moct. Já doufám. Jak to kombinuješ teda všechno? Co plaveš, běháš a do toho teda jako takhle profesionální cyklistika? Jak to stíháš? No tak já vlastně nedělám nic jiného než ten sport, takže mám na to čas, nebo říkám, že jsem profesionální sportovec, tak musím prostě mít čas na tyhle věci, protože jiné povinnosti nemám, takže si to vždycky tak nějak rozplánuju, abych měla samozřejmě kvalitní trénink na kole, to je prioritní a samozřejmě odpočinek, to je jako jasný. A ten běh, ten mě vlastně ani nějak jako nevadí, já už běhám tak dlouho a jsem tak zvyklá, že mě to s těma nohama nic neudělá, takže já, když si jdu ráno zaběhat, tak na ten trénink to nemá vůbec vliv. Nebo večer, to je jedno, záleží, jak mi to vyjde časově, takže to já prostě neřeším, když mám chuť jít běhat, tak prostě jdu. A to plavání spíš vnímám jako takovou regeneraci, takže když mám třeba nějaký volnější den, tak si třeba i zaplavu a mám ty nohy potom takový uvolněnější. A fitko třeba zakomponováváš do tréninku? Jo, taky. Máš jako třeba jednou, dvakrát týdně, nebo jenom třeba v zimě přes tu cyklokrosovou sezónu? Teďka přes jaro to je takový nárazdový, potom v té cyklokrosové sezóně to mám, že se snažím třeba jednou týdně, protože tam je to takový jako náročnější i skloubit potom třeba s tím během, kde ten běh už na ten podzim v té zimě je fakt jako potřeba, teďka taky není úplně jako nutný, takže tam jako má přednost samozřejmě kolo s během a do toho, jak je tam každý víkend nějaký závod, tak se vždycky snažím si najít nějaký ten den, kdy to třeba bude mít co největší efekt, abych si pak třeba nekumulovala tu únavu z toho víkendu, takže to cvičení je teďka spíš nárazový a v zimě jako maximálně jednou do týdne, no tam už potom toho času taky prostě není tolik, těch závodů je tak strašně moc, že člověk hlavně závodí a regeneruje a mezi tím třeba cestuje, no. Okay. Terka se chtěla něco zeptat? Ne, mě jen pobavilo, že jsi to pojmenoval fitkopač, to už jsem dlouho u nikoho neslyšela. Dobře, můžeme to říkat, jak budeš chtít, každopádně odpověď jsme dostali. Jo, krásnou. No a můžeme se vlastně přenést na další téma, a vlastně už jedno z těch posledních, a to je tvoje nějaká budoucnost. Ty jsi to tady několikrát zmínila, že bys chtěla tu velkou medaili z toho dospělého mistrovství světa v tom cyklokrose.
tak myslíš si, že už jako by to mohla být tady ta příští zima, nebo je to spíš jako, že někdy by se mi to mohlo podařit? Já nevím, jestli by se mi to mohlo podařit, já v to doufám. A nevím, jestli by tam ty Holanděnky někoho mezi sebe pustili, přece jenom ta jejich dominance je jako jasná, no. Ale tak vidím, že se tam dá dostat na tu bednu, že se s nima dá závodit. A už jako je to potom jak to člověku sedne o nějakých těch detailech, no, takže samozřejmě mám motivaci, že vím, že to jde a uvidíme do budoucna. Teďka bude mistrovství světa v Ostende, což je písčitá trať a písek já úplně neumím, myslím si, že tam mám jako velký mezery. A takže samozřejmě teďka se budu snažit se v tom písku trošku nějak jako zabydlet, abych byla schopná na tom obstojně závodit a uvidíme, co z toho vypadne. Třeba se to povede a nevím, v jakým časovém horizontu je reálný mít medaili. Já doufám, že vůbec je reálný získat. Jako nechci tady sebevědomě říkat, že budu mít medaili s ním o ní, takhle bych to řekla. A jak moc vlastně to nedávno vyšla novinka, že vlastně cyklokros na olympiádě teda definitivně nebude, tak jak moc velký zklamání to bylo? Tak zamrzelo mě to celkem dost. Myslím si, že by to bylo pro spoustu sportovců, cyklokrosařů byla by to taková odměna za tu dřinu, že se postavíme na start olympijského závodu, ale zase na druhou stranu si říkám, že ty olympijské kvóty jsou tak strašně přísný, že by tam bylo tak málo závodníků, jestli by to vůbec mělo význam to pořádat. Jakože když si vezmu, kolik stojí na startu Holanďanek a takhle by to osekali třeba, já nevím, kolik mají míst, 4-5, tak spousta holek by o tu šanci přišlo a najednou by ze startovního pole, který má třeba 70 závodnic, bylo sotva 30. Podle mě by tohleto jako nemělo tu správnou úroveň toho závodu, toho cyklokrosu. Takže na jednu stranu mě to mrzí, protože i třeba já jsem to vnímala, že by to mohl být nějaký hezký vrchol třeba kariéry pro mě, ale na druhou stranu by to asi úplně nemělo takovou úroveň jako třeba světový pohár nebo potom to mistrovství světa. Takže je to takový rozporuplný, no. Mm-hmm. Okay. No, na olympiádu se ale můžeš podívat na silnici, že jo? To je pravda. Když tam je taky jenom jedno místo, takže kdo ví. No, já když jsem tě viděl na Feminin, tak si myslím, že to je reálný. Takže tak. A celkově na té silnici máš nějaké ambice se třeba posunout do budoucna klidně i do Pro Tour týmu, buď to samozřejmě s VIFem, zase zvýšíte licenci, nebo potom přestup do nějakého zahraničního týmu, ať už v Pro Tour nebo ve World Tour? Já už tohleto teďka vnímám trošku jinak. Já jsem dlouhý roky tohleto odmítala, nechtěla jsem jít do zahraničí. A asi jsem na to nebyla připravená, nebo možná jsem do toho potřebovala prostě dospět a asi mi k tomu pomohla i ta minulá cyklokrosová sezóna, kdy jsem opravdu viděla, že bych třeba nějaký větší výsledky mohla jít na dosah, tak se to možná ve mně definitivně zlomilo a vím, že bych do zahraničí jít měla, takže bych ráda získala angažmá někde v nějakém zahraničním týmu, který mi umožní kombinovat cyklokros se silnicí a uvidíme, jak se to potom vyvine a co z toho všechno třeba bude, ale teďka primárně bych jako ráda prostě zkusila tohleto a okusila, jaký to je prostě být v té velké cyklistice. Takže týmová kolegyně Puk Peterse ideální. No, nezlobila bych se vůbec. Super, tak můžeme jít na závěrečnou rychlopalbu otázek, Terko, jak to máme? Můžeme. Jsi připravená? Můžem. Jsem připravená naprosto. Výborně, jenom to takhle vysvětlím v rychlosti. Bude to vlastně, myslím, 6 otázek a jsou to vlastně rychlé otázky, krátké a prostě chceme vlastně odpověď, která ti možná první jako napadne, co vlastně v souvislosti s těma otázkama. Mělo by to být rychlý, svižný. Petr Kelemen si s tím poradil po svém, takže říkám to vždycky, budu to říkat dlouho ještě. Takže... Teďka, když tady vidím ty rychlé otázky, tak vlastně mám takový pocit, že kdo poslouchal dobře a náš podcast, tak by si je mohl odpovědět vlastně jako sám, protože máme na ně snad skoro všechny už víme odpověď. Tak to už bude takový rychlý shrnutí dnešního podcastu. Přesně tak, na závěr.
Tak můžeš začít klidně. Tak jo. Tak Kristýno, cyklokros nebo silnice? Cyklokros. Bláto nebo prach? Bláto. Déšť nebo vedro? Déšť. Nejoblíbenější závod? Cyklokros v Táboře. Nejoblíbenější trénink? Asi nějaký intervaly do kopců. Okay. A největší cyklistický sen? Medaile z mistrovství světa cyklokros. Pecka. Krásný souhrn dnešního dílu. To bylo opravdu shrnutí. Ano. No, tak to máme všechno. Já to vlastně už teď jenom zakončím. Moc krát ti děkuju, Kristýno, že jsi na nás udělala čas. Bylo nám velkou ctí. Děkujeme moc. Já děkuju. Děkujeme. Děkuju samozřejmě i tobě, Terko, jako vždy jsi byla skvělá. Děkuju moc. Děkuji, ty taky. Příprava výborná. Děkuju, jako vždycky, že? Ale hlavně děkuju všem posluchačům a divákům, kteří nás ať už sledovali na YouTube, nebo poslouchali na Spotify, nebo Apple Podcast. No a už teď se můžete těšit na další zajímavý díl Roadcastu s Terezou Šabou-Neumann. A kdyby vás cokoliv z dnešního dílu zaujalo, můžete navštívit třeba i web roadcycling.cz. To už ale od nás všechno. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Ahoj.